je potřeba, abyste zítra do školy odnesli tyhle ty 2 papíry. Každý to tam necháte podepsat a odevzdáte to do ředitelny. Jasný? Mikule. Z důvodu naší krátkodobé pracovní příležitosti v Austrálii žádáme o 14denní uvolnění našeho syna Jáchyma máme ze třídy 2A. To uvolnění se týká data 12. až 29.11.2016. Miku, už víš, kam poletíš? Airbus má 380. Kam? Do Austrálie. A jak mi víš, co ty máš k narozeninám? Výlet do Austrálie. Tak. Jáchymek, Mikulášek, Aleša Gábina, tady to máme, protože letí celá rodina. Tady to máme. Můžu to otevřít? Můžete to otevřít a můžete se podívat, co tam je. Počkej, Mikule, pomalu. Díky. Miku, na co se těšíš nejvíc z Austrálie? Na klokany. A na co ještě? Dej to dolů ten papír. Na co ještě? Na dovolenou. Ana, v Sydney. Operu. Jasný. Čup. Čorka. Já se těším do Austrálie na okouny. Takže, pánové, letíme do Austrálie. Když vás pustí ze školy, no ale hlavně budeme tam točit videa z celé té cesty a my se na vás budeme těšit. Takže Hámovi jedou do Austrálie a my doufáme, že Viva Travel nám to dobře připravili. Já myslím, že určitě.